opět jsem nenatáčela, takže jdeme rovnou na shrnutí toho minulého týdne. Snažila jsem se dohánět práci, protože u Segry v Opavě jsem vůbec nepracovala, takže jsem proseděla hodně hodin u počítače, ale chodila jsem na procházky, i když ne úplně každý den, tak jsem byla snad možná i 5krát, což je super, a taky jsem asi 2krát posilovala sama doma. To už chci dělat dlouho, ale nemůžu se do toho dokopat. Ráda bych nějakým způsobem zpevnila záda, chci pracovat s tím hrbem, který mám za krkem, a k tomu vlastně připojuju i protahování, takže to jsem, myslím, 2krát udělala a jsem aspoň za to ráda. Ale chtělo by to teda víc, tak uvidíme, jak se mi to bude dařit dál. Doufám, že bych třeba mohla i teďka v týdnu, v tom dalším týdnu natáčet zase častěji. Nechci nic slibovat, protože známe mě, ale pokusím se o to. Každopádně dneska už to pomalu ukončím, protože se tady snažím teďka dělat takový generální úklid a říkala jsem si, že by mi to mohlo hodně pomoct si tady pořádně uklidit a hlavně si uklidit počítač, protože já mám tak zasekaný počítač jako nikdy a potřebovala bych fakt protřídit všechny ty soubory, promazat a konečně si vyřešit i tu paměť, a myslím, že to mě může nakopnout i potom v tom aktivismu. Doufám, že snad konečně v tomto roce s tím aktivismem začnu, ale pevně věřím, že v tomto roce už by to snad mohlo vyjít, protože tento rok i vnímám jako hodně zlomový, přestože uběhly teprve 3 měsíce, tak se toho ale stalo tolik, že si říkám, že to není žádná náhoda a že v tomto roce prostě už konečně s tím aktivismem začnu a prolomím tu svoji prokrastinaci, to svoje zacyklení, kdy se k tomu nemůžu dostat asi i proto, protože vím, kolik do toho chci dát energie a pořád nějakým způsobem bojuju s tím svým nastavením v hlavě všechno nebo nic, a už to tady zase opakuju po 155. Prostě potřebuju jít aspoň nějakou cestou než žádnou cestou a potřebuju aspoň něco. A to je 1000krát lepší, než nedělat nic, a fakt je hrozně nebezpečné mít takový ten přístup, buď všechno nebo nic. Neříkám, že vždycky ve všem je to špatně, ale prostě mně se to nějak jako neosvědčuje, takže doufám, že v tomto roce už to fakt prolomím. A proto jdu teďka rychle uklízet, aby mě to nakoplo. Věřím, že mi to může fakt pomoct, protože to zahlcení těma věcma je pro mě šílené. A tím, že jsem bordelář, tak si to moc neulehčuju a myslím si, že tu svou prokrastinaci ještě prohlubuju, protože pokud se budeme bavit o tom počítači, tak to je fakt šílenost. A mně se o to víc do toho nechce a potřebuju si nejprve protřídit ty soubory, než konečně pořádně začnu s nějakou přípravou toho aktivismu, takže já se jdu do toho pustit. Doufám, že se co nejdříve pustím právě i do toho počítače, protože ten vnímám jako ještě mnohem důležitější, než to, že si uklidím tady doma. A snad to přijde v tomto roce, tak jo, tak se koukejte na další deníček a snad už to bude zase pestřejší. Myslím, že bych to mohla dělat takhle cikcak. Jednou takové nudnější, jednou takové pestřejší. To bych možná mohla zvládat, tak se mějte krásně a ahoj, hezké Velikonoce!